tomto videu budeme ochutnávat Prime. Máme tady 5 příchutí a dáme jim každý hodnocení. Je tady se mnou můj kamarád Mr. Karel. Ahoj. No. Tak ne. Byli jsme včera v Praze a já jsem si tam koupil 5 tady těch Primeů, které jsem sehnal. Bylo to pěkně drahé, takže doufám, že to bude stát za to. Jestli ne, tak... končím kanál. To byl vtip. Máme tady 5 příchutí. Máme tady Tropical Punch, Lemon Lime, Raspberry, Blue Raspberry, Metamoon a Ice Pop. Já se nejvíc těším na tady ten Blue Raspberry, protože ten se mi vždycky líbil a vím, jakože lidi říkali, že je celkem dobrý, na který se těšíš ty. Nevím. Který vypadá dobře. Podle tebe. Jako ten bílý. Ten bílý? Jo. Ok, a kterým začneme? Na který se těšíš nejmíň? Červený. Tento? Jo. Já taky. Takým začneme. Jo. Ať si to znechutíme hned od prvního momentu. Přesně tak. Ok, tak jo. On vypadá, vy ho vidíte kinda oranžový, a on je spíš takový jako červený. Ok, takže máme tady fakt jako luxusní skleničky. Dívejte se na to. Takové skleničky neuvidíte nikde. Tak jo. Jdeme to otevřít. Nebo chceš otevřít? Chceš mít tu čest? Je to tak. Okej. Okay. Hele, to první. Co cítíš? Kamo, Big Shot nějaký, no něco takého. Ty vole! Já z toho strašně cítím nějaký energiák. Kamo, mě to připomíná ten... Mě to připomíná strašně ten Big Shot, ten borůvkový. Jo, mě taky. Jo, právě. Okej. Tak. Teď si máš dělat ASMR s tím. Na zdraví. Ok. Na zdraví. Kamo, to je... Kamo, to ještě hituje. To je strašně sladké. To je strašně sladké. Ne. Jakože nějak tomu říkají hydratační drink. Já si nedovedu představit případ. Já jsem dřív hrával floorball, nedovedu si představit, že jsem prostě dohrál, jsem úplně mrtvý a řeknu si, ty vole, tak teď si dám Prime Tropical Punch. To prostě se nestane, jakože když, já nevím, když si zapnu třeba Minecraft a dám si toto k tomu, OK, asi. Kamo, ale je to silné jak sevíňa. To není OK k ničemu, to bych se nedal. Takže kam dáváme Tropical Punch? Já bych to dal třeba do Cčka. Do Cčka, já bych to dal do Bčka. Zatím dáme Bčko, uvidíme potom. Já jsem to bilel. Proč to liješ tak retardovaně? Ty prostě liješ 3 kilometrů. To vypadá víc efektivně. Tak, dívej, jo. Který zkusíme dál? Nevím, já jsem vybral první, tak to vybral druhý. Dobře, takže tímto jsme si totálně zhnusili. Na tyto dva se těšíme nejvíc, takže ty bych nechal nakonec. Takže vezmeme ten Lemon Lime. Ok, doufám, že to bude dobré. Ok. Tak to jsem třeba vůbec nečekal. To je prostě jak citron takový. Jakože... Ne kámo, to je jak Monster Nitro. Aha. Ale kdo znáte Monster Nitro, tak to... Kam podle vůně bych čekal, že to bude chutnat jak Monster Nitro. Ne, já jsem pil jenom Big Shocky, jako já jsem do Monstru nedošel. Kam ono je to průhledné. Je. To na prstu, a nesje. Tak jo, ochutnávka první. Na zdraví. Na zdraví. Tohle to je dobré. Já jsem spokojený. Jakože je to silné, což asi budou všechny. Ale toto mě chutná víc než ten Tropical Punch, ten byl sladký jak svině. Toto je... Jako jo. Toto není moc sladké. Jako... Podle mě toto je lepší než to předtím. Já nevím, bych to dal třeba na stejný level. Jo? Jo. Nebych to dal do Ačka klidně.
Tak ochutnáme další a když tak prostě... Tak zatím to necháme teda v Bčku, ok? Zatím je to v Bčku, ochutnáme další, když tak to přesuneme, ok? Tak jo, další nás čeká Ice Pop, který jsem slyšel, že je fakt sladký. Takže... Jaký není. Co? Jaký není. Jako víc než ty to. Ještě. Kámo, co to je? Počkej, jako co mi to? Kámo, to je strašně divné. Nevím, proč mi to připomíná marcipán. Jo? Jo, trochu jo? Jo. Jo! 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 Prime Ice Pop. Vypadá, ale já to už to cenzuroval. Ale jsi idiot! Já si myslím, že? To vypadá kokosová voda prostě, když to je kokos, to ti vyteče. Proto je genio, které necháš prostě nějakou dobu na ruce. Já nevím, proč mi tak strašně přijde. Neptejte se. To není ani tak sladké, nebo jako je to sladké? Ale je to méně sladké než tyto dva. Určitě. To jsou dobrý. To chutná jak... To chutná jak kyselé žížalky, kdyby nebyly kyselé a roztavil je. Jo. Je to strašně složitý popis, ale chutná to tak. Každý to dělal, ne? Vždycky někdo vzal a tu žížalku prostě zbavil té... té soli a potom to celé popnul. Jo. A nebo si koupil jenom ty žíželky bez soli. No, ani nevím, že existuje. Toto, mě tady ten Ice Pop, co jsme teď měli, přijde lepší než toto, ale horší než toto. Já bych to dal do Ačka. Když dal do Ačka, já bych toto dal do Bčka, tady s tímto, a toto dal do Ačka. Hej, dobré, víš co, toto, no. Ten červený, musíme dát do E, ne, do E, do C-čka, jo, já nevím, jsem slepý. Okej. Okay. A to bych dal v tom případě do Bčka. Jo, a toto? A toto... Do Bčka? Jo, asi taky do Bčka. A nemůžem dát všechno dole, co když budou ty poslední dva P na a prostě S a A nebude nic? No tak asi je to zaslouženě, no jako... Tak jo. Takže toto je tím pádem C, toto je B a toto je taky B. Okej. Okay. Vidíme ty dva, hodíme zase do Bčka, vole. To bude jako tier list prostě, CBB, vole. Ne, ty budou lepší určitě. Já věřím Primu, okej. Okay. KSA je jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů, takže já věřím, že mě nesklame. A jestli jo, tak si ho najdu. Máme tady ten Blue Raspberry, na který se já nejvíc těšil. Jdu ho otevřít. Ne, asi to bude pojď. Asi mere, sorry. Jo. Ještě to bude strašně nahlas. Jo. Já se těším, až to budeš stříhat, vole. V pohodě, ale jdu. To bude dlouho k tomu, že chceš čichat. Já si myslím, co to je. Kámo, to je... To je prostě mýdlo. Mýdlo, že? Toto má stejnou barvu jak ten Ice Pop. Všichni mají stejnou barvu, jenom ten rudý neměl. Neměl, no. Nebo červený. Nebo oranžový. Na zdraví. Na zdraví. Ty vole. To je dobré. Já nevím, mě všichni tady stejně z nějakou důvodu. Kámo, tento je lepší, ale. Toto je za mě Ačko. Ne, kámo, to jde do Ačka. A to má i takový aftertaste jako... Dobrý. Já nevím, jestli se ten aftertaste líbí nebo ne, ale nedokážu, jakože u nás prostě jakoby... To je prostě jak kdyby to pití samotné chutnalo jinak a ten aftertaste byl ještě jiný. Víš, to jak ve Willy Wonkovi byla taková ta žvíkačka, která měnila chuť. Tak to je tady toto, kámo. To prostě na začátku to chutná jinak než na konci. Tak to nemusím říkat, já jsem Karel, jako mi to tam patří. Chápu. Tak já jsem to dělal všechno, jo? To nám nevím, ale...
To mě fakt jako chutná nejvíc zatím asi. Společně s tím lemon limem. Jo, jsem to taky dáč. A to ani není nějakou vyloženě sladké. Nebo je to furt sladké. Ale je to méně sladké, než to, je prostě tady to dodrbalo, protože po tady tomto nic není sladké, kámo, toto bylo fakt peklo. Takže Ačko. Jo. OK. Jako, jo. To? To mají všechny takovéhle nápisy? Ty to mají všechny černé, ten to má bílý. Tento má takovýhle... To má vesmír. Kosmický. Protože se to jmenuje Metamu, ne? To už mi to dává smysl, že jsi to přečetl, kamo. Super. Tak to vůbec, kamo, to je slyšel. Ale úplně prostě. Jo, nemám rád kyselé žížalky. OK, jdu to nalet. A to je takové průhlednější. No, ne. Ale stejně reálně. Kámo, ten černý vršek je cool. Jakože toto má nejlepší design. Jo, to určitě. Ježo. To by prostě, když bych viděl v obchodě, tak si řeknu, ty vole, to bude fakt dobré. A potom třeba nebude. No. Jo, na zdraví. Na zdraví. No, tak tento má třeba nejoriginálnější taste. Aspoň mi to tak přijde. Z těch všech. Jo? Jo, to jo. Není špatné. Jako tohle jste fakt dobré. No, čekám. Já to potřebuji přirovnat tady k tomuto, který mě chutná víc. Dobré, půjde. Že mně přijde, že mají podobnou chuť. Já nevím, mně tady jen to přijde lepší asi. Ale jakože jsou na podobné úrovni. Možná bych dal tento do Ska, tento do Ačka. Dobré, počkej, a tak v tom případě musím znovu překopat ten tier list. Protože nic není v Fku, tak tam se půjde do Fka. Jo, to tady do Fka, kámo, to bylo F-ka. Hrozné. Potom, já se nepamatuju, jak chutnalo toto. Ale jo. Jo. To bylo dobré, ale. Může to být krásné, počkej, my máme 5 týrů a 5 chutí, tak je prostě každý půjde do jednoho týru. Chceš, aby každý šel do jednoho? Já si myslím, že by mohl. Já bych řekl, že toto je F, toto je B, toto je C, toto je podle mě Cčko. Jo, to je Cčko. To je Cčko. To je 100%. Takže toto je F, C, toto je podle mě B. A toto je, toto se nedohodneme. Toto ale je za mě S a toto je A. A to je za mě S a to je A, jako. A na těchto jsme se teda zhodli. Tak já se sadím, takže toto je F, toto je C, toto je... Za mě je toto pořadí. Toto je moje pořadí a toto je Kariho pořadí. A tak shodli jsme se. Celkem jo, celkem jo. All in? All in. No. All in. Jako se dáme všechny. Jako... Ne, kámo, ne. O oh, můj bože, dobře, tak jo. Sorry, já jsem rozdělal na duchovka, oni to tam dělají často, ale s alkoholem. To bude... Počkej, já to nemusím ani vyplachovat. Kámo, to je strašná vražda. Na to nemusíš vyplachovat, no už. Tak já v tom případě budu pokračovat rovnou z druhé strany. Ježíšmarja, kámo. Kámo, toho je strašně moc, nenalevej tam je. Nenalevej tam toho tolik, to se p***rem. Kámo, toho máme půl té skleničky. Na zdraví, kámo, jestli se uvidíme na konci videa, tak to bude fakt úspěch. Mě to bude jak žížalky všechno prostě. To není špatné. To je actually dobré, kámo. Mně přijde, že tady toto strašně dobře dochutilo. Já tam fakt cítím ten lemon lime hodně. Takovou tu citronovou tu. Jo, to tam jde hodně cítit, no. Jak bys to ohodnotil all in? All in by šlo podle mě tak A tier. A tier? Jo. A jak to možná dali do S, to bylo fakt dobré. Tak jo, no, tak S tier, no.
takže počkej, takže my se furt neschodem, ale na těchhle těch dvou, ale All In jsme dali do S-ka. No. Jo. Kámo, proč je ten All In lepší? Jako tady to ten All In zachránil tyto dva. Ten, tady toto byl totální clutch master v tom All Inu. Já fakt jakože, když jsme dali všechny dohromady, tak tento tam byl fakt cítit nejvíc. Ten jsem prostě poznal hned, že to je on. A tady tyto tři mě přijdou, že chutnají tak strašně podobně celkem. Jo. A to je hnus prostě. A to naštěstí ten zbytek přebyl. OK, borci, takže toto bylo naše hodnocení Primu. Můžete nám napsat do komentářů, které třeba chutnají vám, nebo které byste měli zkusit, jestli to budeme dělat ještě někdy znovu, protože samozřejmě chutí je víc, mě se podařili sehnat tyto. Bylo to celkem drahé, takže samozřejmě budu rád, pokud dáte videu odběr, like a tak dále, však to znáte. Děkuji za zhlédnutí, mějte se pěkně a nazdar.